Já vás vítám u nového videa a dneska EA připravilo pro nás Boxing Day a každý určitý čas, který si zvolili EA, se mění speciální balíčky. A teď je přesně balíček za 25 tisíc nebo 350 FIFA pointů a obsahuje jenom hráče. A to mě přinutilo, abych šel otevírat balíčky a teda i to natočím. Tady to je. Máme možnost 10 000 balíčků. Otevřeme jich 5. Jinak máme největší šanci teď získat Pavla Nedvěda, českou legendu, ale to by muselo být hodně velký štěstí, aby nám padlo, ale já už si konečně prolomit tu smůlu a aby padlo něco hodně vzácného a my půjdeme na to. Já už doufám, koukám, že balíčky se sčítají asi dohromady, protože teď ubejvají po tisíce. A my jdeme na to. A Fernando Torres. A Alexander Pato. A takže tady se moc toho nehodí. Ale určitě se bude všechno prodávat. Koukneme, kolik stojí Pato, i když si myslím, že to nebude moc. Za 1500 asi. A my to teda přesujeme všechno na listinu. A půjdeme na další 4 balíčky. A musí něco padnout, věříme si a už by to chtělo do sestavy Marka Reuse a nebo něco, třeba Schweinsteiger a takhle. Takže my půjdeme na další balíček s hráčema, na balíčku El Sharawy a padnul nám Valdivia. Bas. No, to je docela špatný, hodně teda. Moc známý tady nejsou. A tak něco. Nějaký z přestupů z toho peníze budou. Sice po 300, 400, je vzácný, za 700 asi prodávám. Ale lidi to docela kupujou, takže tím se nějaký vydávat. Ale na to, že stojí 25 tisíc, to chtělo, aby padlo víc. Já doufám, že ještě dneska bude nějaký lepší balíčky než tyhle, třeba ještě s většíma, lepšíma hráčema jenom. A pak bych natočil teda další video. A máme tady Maxes. A žádnej extra vzácnej. Nevím, kolik stojí Maxes. A ji máme za 800. Tak dá se to. A přesuneme všechno teda přestupovou listinu. Aha. Máme plnou listinu, takže budeme muset ukládat už do klubu, aby jsme už jenom budeme hned na další. A my věříme, že už je to padne a doufáme, že prolomíme. Takže pojď, pojď. Landreu. Pomeň. Zbytek Gomez, Rafinha, žádný, takže odešleme do klubu a my půjdeme hned na další balíček. Na balíčku je Alba a poslední balíček otevíráme a doufáme, že něco padne. Tři vzácní hráči, takže pojď. Chceme něco, pojď. Guarda. Elia. Duplikát. Arky. Takže nic extra. To je škoda. Takže tady máme duplikát, tady prodáme teda a koukneme teda, co nám vše padlo, ale žádná sláva to nebyla. Co z toho bude sice, ale tady teda ještě jeden dáme, ať to trošku zmenšíme na 3000 a poslední teda balíček, opravdu. A my jdeme na to. A teď to musí padnout. Pojď. Gomez! Výborně. Výborně hodí do sestavy. Máme Mandžukiče. A dáme hned do aktivního mužstva. Ještě tady Lukána. Dáme za 0. Takže super. Jdeme teď po Leverly. Máme všechno do klubu. Máme Mandžukiče. A tady nemůžeme. Bohužel. Aktivního nemůžeme, takže ho budeme muset prodat, protože máme listinu plnou. A já se kouknu, kolik stojí Gomez. Já si myslím, že nebude moc. Ale do sestavy se určitě hodí. Mario Gomez. Není to moc. A má výborný hlavičky sice. Ale do sestavy se určitě hodí. Takže tady máme další. Určitě ho dáme sem místo Reuse Kostava a trošku nám to zlepší hodnocení, ale nevadí, když porovnáme třeba s Lewandowskim. Je lepší Lewandowski a je skoro až Aubameyang. No nevadí, že žádný extra drahý hráč nám nepadnul. A takže jestli ještě dneska bude nějaký speciální balíček, který by se mi zalíbil, tak čekejte ještě video. A já se s váma loučím a těším se u dalšího videa, takže čau.